The question is, what version of Vitality will we see today, and what plan have BDS cooked up to try and deal with Vitality? Very excited to see everyone get onto the Rift. In particular, we had the pleasure of getting to see Cars really popping off when we cast him 2 days ago. Photon, of course, having an incredible series as well. These two in particular, I'm going to be keeping my eyes on as they're going up against Ice and Adam, two of the big carries that we often associate with BDS. Ice continued to having a strong performance overall when we think about the spring split. And Adam bringing out the Twisted Fate top lane yesterday. Very uncharacteristic for him, but made it work. So let's see what the preparation is coming into today as we get into draft. I think that draft in topside is going to be interesting overall. We start with one of the gods. Adam's Olaf off the board. Orianna follows through, which has been a pretty standstill. But remember, BDS in their playoff games, they ran this team fighting comp as we expected, with Nuke sitting on something very passive mid in the Karma, which even since getting nerfed, BDS still isolated and said, hey, that's how we want to run our draft. As we just talked about topside as well, as a quick note, double ban towards Photon seems very aptly done. Kalista, is that going to be banned away? Good question. Orianna being taken away by Vitality. It's fascinating how Vitality have picked up this Orianna ban, because BDS have shown they're happy to give it away because they'll play the Karma into it. Yep. Kalista will be the final ban. Now, will that rel priority come through from Vitality, or what will the mid lane lock-in be? Azir already for VTO. We didn't see that come out from him once. This is his 4th champion across 4 games. Yep. We talked about individuality and creativity from Vitality. Every single player has played a different champion in every single game. They're only adding to that list, bringing Azir out. I'm curious if they're going to keep the momentum going. But BDS, actually going for the Xayah here. I was expecting something like the Rel, maybe even the Zeri for Ice, but Xayah Nautilus, a very aggressive bot lane 2v2. This is the bot lane that you would normally associate with Kazi and Hylissang. Agreed, yeah. After their performance from just a few days ago. It's funny because for BDS, they must have watched that series and be like, hang on a minute, maybe we need to take away the Xayah from Kazi when these crit 80 carries have been buffed so heavily. And again, team fighting seems to be so important going into this game. Rom being looked at now, and that's going to be a bit of a pain for the Xayah to deal with, but what partnerships do we build up when we talk about Kazi being important? Or do they just say, hey, you're going to have to go through the wheelhouse a little bit later, Kazi, and jungle here, Vedius? Might be the play for Douglas. Well, my instinct was going to be Rel. You want to put the priority on it. But the beauty of this Twisted Fate for Vitality, if they do lock it in, is they've shown to flex it between both AD carry and top lane. True. So if BDS now lock in a top laner that can deal with the TF, there's an option for them to be able to swap it to the bot side. Now, I will say, TF Braum is not a bot lane I'm familiar with at all. Not at all. So it'll be a learning opportunity for everyone. But interesting priorities here for Vitality. Very surprised to see the Rel make it this far into the draft. Yeah. Right now, I think Vitality are lacking that primary engage tool, and BDS, after locking in this Vine, now have the luxury of taking this Rel away. They could also take away the Xin if they're concerned about engage options for Douglas, maybe even the Sejuani or the Volleybet, both things that he's found success on so far in the LEC, and just effective ways to start fights they might want to try and mitigate. Curious about that jungle path, because pairing up with Rom always. There's been frail Yordian duos, I think that's the right way to say it, with Sejuani coming into the jungle, but a lot of partnerships that through jungle support, which we know Hylissang and Douglas are going to play towards, can be really oppressive with CC chains. Jarvan definitely being one of them that's taken off the board first. Let's see if BDS continue with jungle bans here, with still so much being available, and it feeling like you got to take something away from Douglas and Kiss Control and CC, as we said. The Jax does suggest the volley there. If they also add a Viego here, it pretty much bans out the pull that we saw from Sheo yesterday that he used to answer Jankos' volley bet. Yep. Question is, will they actually look to do that? And there's that Rel that we were talking about. So two very easy engage options have now been taken away from Vitality. This will force them onto something like a Sejuani or a volley. The difference being Sejuani has a lot more late-game tankiness. The Yasuo going to be banned away from Nuke. I say Nuke, of course, could still be moved into the top lane. Yeah. But perhaps Adam has really been expanding his pool if he also brings out a Yasuo. Further than it's already expanded. Does Adam just not... Does Adam just play everything? That's the question. Silence we've seen recently too. But it has been few and far between, usually into the Alistar matchup, as Syndra gets locked in. Now, Syndra globally, talking to a lot of pros, no one's really been looking at this champion. I swear we saw it in the LEC not that long ago. I will say that Nuke
familiar with Syndra. Of course, It is one of his most played throughout his competitive career. Great mid-jungle duo as well, right? Powerful mid-jungle. Great setup with the Syndra into the Vi. They both complement each other very well. Do have to add the caveat that across his career, he does only have a 35% win rate on the Syndra. Good caveat. Let's hope that he can turn that one around today. As we're getting to see Kazi's Ezreal paired up alongside the Maokai. So a lot of zone control on the side of Vitality, but also a huge amount of range. Ezreal and Azir is a duo that loves to hit you from the other side of the map. Braum acting as a very effective frontline. The Maokai likely to go tank. Vitality have a very traditional front to back with a lot of poke, but crucially disengage. When you're trying to dive into them, they want to retreat. They have Azir ultimate, they have Maokai ultimate to create space, they have the Braum ultimate as well. Vitality's playstyle is very much about patience and control. While you're starting at a team fight, you ideally want them to be on an objective first so that you can chip away at their HP bars while they're trying to secure it. I would say it's a harder to execute comp because your engage is not as reliable. Maokai ultimate is not a reliable way for you to dive in, but also you don't really want to be diving in with a Zia, Ezreal, Twisted Fate, right? Exactly. It's all about creating that space. Whereas BDS have a lot of dive tools. Vi wants to go in. The Gnar with the Mega Ult wants to go in. The Nautilus wants to land that ultimate, connect with the hook, and basically close that gap as quickly as possible. So you've got a lot of dive versus a lot of disengage. I'm favoring Vitality's comp a little bit more, even though in the early game, I don't think they're going to have as many options to play with. Bot lane dives are going to be a high priority for BDS. Mid lane ganks are going to be very likely from Sheo and Nuke, and it's all going to be about action from mid, pressure into bots, and BDS trying to find an early advantage so that this range that Vitality want to try and play from, they're not going to give them the opportunity to do so. Well, again, hard-hitting, hard-fast hit for BDS is what I'm going to take away from it, because seeing the Syndra come out of left field, I mean, for me, this is a bit of a throwback. I can tell you about it in game, but first, if you're sitting here watching and waiting and wondering what's on the line for Vitality and BDS, the winner here goes into such a good position going into that round for the upper bracket finals and being one step away from the grand finals, which, when we look at championship points, gives you such a good lead, regardless if you win it or not. It's for that second spot at MSI. Remember, G2 secured it due to winning winter finals. And now we look towards championship points, which this series is going to dictate so much of. Well, that's assuming G2 win the spring. That's also true, right? Last year, it was Mad that kind of came out of nowhere and was able to win out on the split and ended up being our first seed going on the side. Labrov losing a lot of his HP in this early skirmish as Vitality clear out some vision, but we are seeing a rematch of the upper bracket. Last split, it was BDS that got the better of Vitality, and they also then ran into G2, who got the better of Fnatic. We're going to see how different things are today as Photon. Gold card comes out. A lot of damage coming through. I mean, Douglas is level 1 Maokai already. That Q as it flies through. He's done his rotation. Photon now looks for the gold card. Show flashes over so he survives, but Photon's in trouble now. Orb comes down, and for Nuke, he's not got anything else. Video joins in. Gold card on the way out. Photon had to ghost for that, and everyone lives. But a few summoners to take track of it. Sheo without flash, Photon without ghost is what we start the game with. It's a very awkward start for the junglers. Douglas, I think, wanted to try and steal away those Raptors. Of course, it gets spotted out by BDS. They then tried to fight it 3 versus 2, but the gold card's doing so much work. Sheo forced to go back to Vase means that he's going to start his camps very delayed. Information from Vitality as they've dropped wards on both the blue and the Raptors means that they should be able to identify where he's starting, unless those wards run out before he actually gets there. But Douglas going to have a slight advantage in the jungle clear. We'll see if he can make much of that, as Sheo losing his flash in the early game does make it harder for him to set up some of those early ganks. Not the be-all end-all, though. I mean, we already talked about mid-jungle synergy, so let's kind of track how Sheo can get his presence into that mid lane, especially when Vito on the Azir is going to try and play it safe. Spotted. Thank you, observers, for highlighting that. So, Sheo, information has now been shared with the team. Vitality know exactly where he is, and now they can look to try and play around that. Talk about many answers that we've seen for Twisted Fate. Gnar going to try and match him in terms of the range, but look at these short trades being taken by Photon. Crucially, you want to play around that passive on the E, you know? You get like 2, maybe 3 stacks, and then you wind up a card, and then you play the auto attack, and the auto attack reset with the card, and you can get a really nice little trade, and you're seeing it on your screens right now. He's also running the fleet to have that extra bit of sustain. Adam looking to match it. In the early trades, I do expect Photon to be able to get the advantage. And frankly, I feel like
that Photon should be able to outscale. Yeah. But once you hit level 6, you have a lot of threat with the Vi plus the Gnar, so they can potentially shut him down and mitigate him. I think it's an interesting trading pattern because for Adam as well, as he goes Mega, feels like you have to kind of all in, get your trade, get out. But as Photon gets Merc Treads, think about the value this game that he's going to have as well. Feels like the boot to go to here for Vitality, maybe for more than just that top solo laner. As Sheo, he is in this top side. Speaking of, remember that flash was burnt, and as the wave pushes against, Photon has now watered the Pixel Brush, but Sheo looking for that push up. Photon does have his flash available. Daglas on the bot side of the map. Kazi actually goes in with the It's E. a bait. Dredge line here. Daglas still twisted advance there, but under turret, he's taking a shot as Hilly goes a bit too far forward, but first blood nevertheless. Vitality open up with a kill bot. Nicely done from Vitality. Labrov thinks that he's buying space for Ice, but he actually just doomed himself. Great chain CC coming out from Hilly and Daglas means that they're able to get the kill. Unfortunate for Vitality that it goes over to Hilly's Ignite. But still, a kill's a kill, and they'll deny a lot of farm away from Ice. I mean, the plate going down for Kazi, as you said, Ice has to sit on the back burner here, like this wave's going down. Another one crashing in, Daglas still on a ward. Labrov has just joined back in, and you can see Sheo is beelining bot to help Ice and Labrov and give them something. Wait, Kazi, flash for flash, Labrov gets the summoner out of him. He arcane shift forward, there's a dredge line, but Labrov doesn't have Ice nearby, he wants a CS. With Sheo hovering around, it's all for the Scuttle Crab, but Daglas has a level advantage, and he has Video who can move nearby, gets himself the smite down, and Sheo is denied again. I mean, things are just looking up across the board for Vitality. Yeah. You can see Adam with a slight CS advantage, but Photon, thanks to his passive, is keeping the gold even. I think that largely came from the fact that Photon had to come back to lane relatively late because of how the level 1 went. But in the bot side of the map, Vitality find that first blood. They also get that bot side crab. Top going to be exchange, of course, for BDS. Oh, Hex Flash. Okay. Daglas is there, so I mean, Labrov might have regretted it. Kazi would love to get a base off right now. He's very low on mana, very susceptible to getting dived. Daglas is still here, though. Hello, Peekaboo. He's been so patient himself. They jump onto Sheo. Who would expect this man to stick around for so long? Kazi gets the CS. Ice and Labrov now, as they push the wave in, have to walk up to complete the task, but man, I guess that's a big brain play from Daglas. When we think about Vitality, I would say that you have a lot of strong individual laners, right? Vito, Photon, Kazi, all players that have a very strong pedigree throughout the LEC history, and you can kind of rely on them to beat individual carries. The hardest part is getting them all to connect and enabling them when it makes sense, and that is a challenge for a young player in the form of Daglas joining this roster at the beginning of the year. And a part of me feels that the inconsistencies that come from Vitality is how well Daglas can enable his team, and I think that was a great example of him doing exactly what he needed to do. His bot lane couldn't get a good base off. You saw multiple times Labrov even committing his flash to interrupt Kazi's base. The wave then gets pushed in. He then feels like he has to stick around. And that whole time, Daglas is there to cover at the risk of a potential dive from Sheo. Much needed in the early game, and now look at how well his bot lane is set up for success. This lane that we expected BDS to try and play through is now suffering as Kazi and Hylissang find themselves collectively with 1k gold lead. And look, the time efficiency as well for Daglas further that point leads him now to topside for either a potential dive or a response to the grub program, excuse me. One's going to be taken away from BDS, so not all three as a starter. Means experience for Daglas continuing to be quite large. You look at the EXP bars on the side of your screen, Daglas is half a level up over Sheo. And I mean, this early game jungle so far has been clinical. And again, right where he needs to be, I think, is the catchphrase that everyone at home needs to attach to their mind right now as to how this early game's going for him. Vitality, the great start to this first game of this series. We look back to last split, and it was a commanding 2-0 in favor of BDS. Vitality, though, with a different look. Feels like that with their complete coaching staff here supporting them this split round, they've showcased a lot more growth. And we can acknowledge that their series versus SK was something. We were there for it, though. We had a lot. We had fun. We had fun. But it was crazy. Definitely something to watch. And obviously, people are going to have their skepticism around what Vitality looks like. But I think that that is just the Vitality you need to get used to. They have high highs. They have some low lows. And admittedly, well, it does look good. We'll see how their mid-game transitions, because BDS have this knack of finding really good team fights. Out of nowhere, yeah. Yeah, they have a great awareness of how to play around objectives.
And let's have a look, because right now the early dragon is being eyed up. One starts off, saying in the middle of the river, trying to bait on in. That's a dredge line to kick off. BDS do have numbers, but it won't matter because Lebrov is dead from the start. Scout of the week is great here as Nuke is exhausted, but Unleashed Power won't do enough damage. The exhaust from Kazi may have saved his life. As BDS get on out of there, the range is starting to be too much, and as the 6 comes through, Ice has got to run for his life. He's on the edge, he's okay. And wow, Vitality getting a kill in a numbers disadvantage seems so foreign. And Vito, he's going to get a plate in mid. He's going to drop some wards down. He might even be looking for a roam top. Adam. Oh, okay. Photon's just out. Doesn't actually connect the ulti there. Can Vito make something happen? Oh, he's looking. Waiting for Meganar to just pop out at the very least, but Vito poking. Interesting. So they've actually sent Vito to go and catch this wave to allow Photon to go back to base. I just can't But believe we look back at this skirmish. Nuke is collapsing first. So many resources thrown into Hilly. He tanks up a lot. The passive gets put on. Yeah. Nice ulti into auto attack from Kazi to secure that initial kill. The exhaust was clutch there from Kazi to buy space for his jungler to retreat. And then Douglas, the comm is very clear. Guys, I'm almost 6. I'm almost 6. Yep. Just need to get one more minion. He's able to get it, throws it out. Unfortunately for Vitality, they couldn't find another, but 3-0 start. A 1.5k goal lead. Impressive stuff from Vitality. And when we talked about the poke and the range and, you know, for Vitality maybe not being the most simple comp to execute, I think the thing that makes it a lot easier is having an Ezreal in charge, right? Having an Ezreal with a lead, because the poke is going to be influential when you're running up against something like a Syndra. A Syndra who, again, is going to be trying looking for those picks herself. So, you know, Kazi, the playoff of not taking TP and going into exhaust works out as onto Ice. There's good poke damage yet again. Next Mystic Shock doesn't connect, but Vitality in their 2 version form are going to continue pushing in this wave and maybe setting up for the first dragon because it's been sitting there for a while. No one's picked it up. We are going to have a late dragon game regardless if Vitality make this move. So I will say, Hilly, level 6, obviously been involved in all of the early kills, but normally we see him roaming, right? True. But on this Braum, he is glued to Kazi. The jungler has been coming to him. They have been playing so much around this bot side, and now they're looking for another play. Shot Barrage comes out. Ice is taking so much damage. The Glacial Fissure hits too. Lebrov gets out, but Ice has to flash. He's got Cleanse available, waiting for the concussive blows. Ice gets out, but his health bar does not. And as Video walks down, this is turning into something more. It's looking like a dangerous situation. Sheo with the 6, but Nuke is there to match. Right now, it looks like the Gromp is the priority, denying more camps away from Sheo. Smite comes through. Ice is getting very low. Kazi is full HP. Yep. They're going to have to back away from this tower. Ice feels relatively safe. He has the cleanse still. Vito on the roam once more. Suffocating the bottom side. I mean, for Sheo, yeah, you have the cease and desist, but with Nature's Grass there as well, Sheo has to go back and clear camps because he's wasting time. Halo, halo, halo. Halo, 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 halo. Já nevím, jestli nás slyšíte. My nevíme, jestli jsme slyšet nebo nejsme, ale my tady máme krásný dětský koutek. Hezký odpoledne všem. Kluci tady fajtí s produkcí statečně. Jako s drakem, který mu sekají jeden kabel za druhým. Teda hlavu jsem chtěl říct. Jo, samozřejmě. Vyhráli nejspíš teď už. Jo, já doufám. Je to na dobré cestě, tak bych to nazval. My jsme si mezi tím tady zřídili takový krásný dětský koutek, takže tady s chvílou sedíme a koukáme na lolko. A vypadá to, že jsme slyšet možná jenom textové komentování bylo lepší. Jdi do háje, Lintíku. A teď jenom nevíme, jestli slyšíte zvuky ze hry. Já si to ještě poslechnu. Jo. Ale my jdeme slyšet, říkáš. Jo, my jdeme slyšet, každopádně zvuky ze hry pravděpodobně asi slyšet nejsou, nebo možná jsou, ale potichu, to nevím. Jo, když tak necháme na zbytku produkce. Doufám, že jste si užili teda ten začátek i bez nás. Já teda jsem si užil velmi, protože je to jedna z mála her, kde Vitality actually vyhrává early game. Teď navíc Nuke s rotací do top lane, tohle to nevypadá pro Fotona moc dobře. Flash, okamžitě do bezpečí. Nuke nemá moc životů, že by to Fotonu tančil. Je tady stromeček Douglas, mezi tím na top lane Vito propíchává Adama. A ten už ví, že se z tohohle jen tak asi nevylíže. Vitality mají 5-0 začátek, to jsme moc krát v životě neviděli. Ne, to právě úplně nebývá zvykem a necháme cast bez našeho komentáře z začátku a 3-0. Do dalších 2 killů, 2-0-1 Karzy, to je všechno hrozně super. Celkově nějaká ta troječka na straně Vitality a celkově ta mapa jde dost brutálně na jejich stranu. Teďka tam půjdou i grabíci, je tam ten drak. Začátek teda fantastický.
A Vitality teda budou hrát z velkého vedení, což teda teoreticky znamená, že by to pro ně měla být easy hra, ne? Yes, já jenom dodám, nevím, jestli pane Mareku, jestli v produkci máte chat, kluci píšou trochu hlasitěji tu hru, zkuste to tam nějak poladit, je to asi dost potichu, já to tady slyším taky. Bude si s tím hrát, takže nějak to tady vymyslej, kluci. No a my teda můžeme už v klidu na hru s vědomím, že ty zásadní věci slyšíte dobře. No a pojďme fandit Matyášovi, neb tahle BO3 zatím vypadá teda v rámci openingu velmi slibně. A co si budeme, BDS možná pro některý byli favorit v rámci tohohle duelu a díky tomu, že dlouhodobě ta performance jejich je asi o něco lepší, co si budeme už vlastně od konce minulého roku už. To, že to byl tým, který se kvalifikoval na Worlds, sám o sobě něco znamená. Nicméně Vitality mají neuvěřitelně vzrůstající tendenci v průběhu posledních 2 splitů a v rámci tohohle splitu vypadají velmi slušně a i teď. Potom si tady musí znovu pohrávat se svým soupeřem, Adam se ho snaží obehrát, tentokrát ten damage bude stačit a odskočí do bezpečí. Solapolo na top lane. A díky tomu teda 600 pro Adama na topu. V tom matchupu, který se Adam takhle sám zvolil. Sledovali jsme draft aspoň z našich mobilů, ale tam Adam šel pro ten last pick na nará. Teďka se mu to konečně takhle vyplatilo. Získává svůj první kill, zbytek jeho mapy na tom tak slavně není a Photon teda nemusí tolik zoufat. Za 2 minuty k dispozici pro Vitality bude i Drák a Vitality na botu po tom, co tam udělali několik pěkných playů, tak mají kompletní kontrolu. Hele, Hille nám tady vleze do keře, podkáší a hnedka dává knock-up na 2 hráče. Follow-up jde od Douglase a od ultimátky od Karziho, který má range na Mystic Shot. Ten damage zatím ale úplně nestačí, zatímco Ice přijíždí z boku, Tyho se mu snaží forsnout, alespoň účko. Fejkuje, že by tam přišla ta Emperor's Divide, tak se ale neděje. Vitality místo toho raději flashujou do bezpečí, jak Douglas. Tak Hilly senku tíkají, Douglas zní jak něco z IKEA, by the way. Ale je out a to je důležitý, protože tam to vypadalo chvíli hodně nebezpečně. Klíčově zablokovaná ultimátka od Nuka přišla z Hilly Sangova Unbreakable, jinak to ještě mohla být situace hodně špatná. Unbreakable zní taky jako něco z IKEA, teda, když jsme u toho. Jo, Unbreakable. Unbreakable jo, to jo, máš pravdu. Douglas a Unbreakable. To stačí jako dost prostě máchat ty písmenka a ono ti to většinou dá dohromady, něco si kej. Je to tak. Nicméně, Shio, který zkoušel něco vyvařit na tom midu, jenom pokrýval případný dive, který tam mohl přijít. Ice ale stále měl Featherstorm, měl Flash i Cleanse, takže jenom psychopat by ho šel divenout na mid. Za jeden z těch championů, jeden z mála těch marksmenů, který když je chvilku opuštěný na botlane, tak se neúplně každý jako tváří, že by ho chtěl divenout. Že se to může poměrně snadno zvrtnout s tím flashem a vytrhnutím těch pírek, že jo, na 3 hráče. Tam můžeš něco uvařit. Nicméně jsme se teďka hodně věnovali tomu botu, Karzi je na tom dobře, jasně zaslouží si to nějakou pozornost, ale zmínit to, že tam máme Azira, který si vybudoval poměrně solidní vedení hnedka od počáteční fáze, víceméně do Syndry, je taky docela nestandard. Azira vídáme většinou jako ze sílet až později, zvláště v tom matchupu proti Syndře. Cool, hodně cool. Jo, ten kill tomu takhle pomáhá a celkově ta kompozice s Azirem a Ezrealem může být hodně nebezpečná. Jsem zvědav, jakou roli tam bude hrát Photon, a to má Twisted Fateovi, jestli to bude hlavně ten split push. Rozhodně. Potom, jestli chce aj ohrožovat svoji ultimátku, nebo jestli primárně, protože že kompozičně zbytek týmu Vitality je poměrně jasný, že máš 2 keríčka, máš 2 tanky, nějaký engage v tom Malkovi a ten Twisted Fate, to je taková větší specialitka teďka pro Photona. Já myslím, že Twisted Fate je všeobecně pořád považovaný za jednoho z nejlepších top lane picků v moment, kdy se snažíš poskládat tým, který by vlastně neměl hrát z velkého deficitu nějaký late game fighty. BTO mezi tím zkouší 1v1, do Adama tam je ale poblíž Labrov, takže používá Emperor's Divide poměrně rychle, ten damage ale není vůbec špatný a vzhledem k tomu, že je tady Douglas, který má ultimátku, tak se Adam jenom modlí, že stihne proměnit tu Megu a že bude moc fightit dál. Jeden stun tam narve ten damage od Azira, ale pořád pokračuje dál, navíc dobíhá jak Hilly, tak Karzi a botlane Vitality. Už je dostatečný argument, proč by se BDS měli stáhnout zpátky. No, ale ve chvíli, kdy BDS tu mají 3 hráče a Vitality se posílají 4, tak to znamená, že BDS někde získávají něco na mapě. A je to Nuke, který získal věž na topu, on byla vyměněná, ale pořád je to first break na stranu BDS a na midu mezi tím zapušoval Ice. Takže BDS velmi solidně, Adam ten se byl schopný stáhnout, byl se schopný ji proměnit, díky tomu nebyl úplně v nebezpečí.
A výměna na věže není možná tak špatná, ale ten drak, ten by pro BDS byl horší a proto chtějí kontestit. No a Labrov tam nemá v podstatě teďka žádnou vizi, která by ho viděla, a tím pádem Karzi ve velkém nebezpečí musí dávat Arcane Shift, zatímco tankuje toho draka, pověsí se na nějšího. Karzi stíhá flashnou přes zeď, snaží se dohealovat, ten kill sice sebere, ale nakonec spadne na damage red buffu a v tom pitu už jenom Douglas, který zkusí smite, ten vyjde a BDS získávají sice pár killů, ale cena za to je ten objektiv. A plus ještě věž, protože tu pušovali celou dobu minioni a tady Vitality nepočítali s tím, že by je BDS kontestili. Karzi tam stál, dostal kotvu hrozně zadarmo. To byla velká chyba od Karziho. Tam je to otázka, jestli to byla chyba od Karziho, a nebo jestli to byla celkově chyba od Vitality, že s tím nepočítali. No tak, protože ale ty následky sežere Karzi a Karzi ho aspoň trochu mohlo napadnout, že v tom keři, kde nemá žádnou vizi, by se mohlo skrývat nějaký nebezpečí, když hraješ do piku jako Nautilus. Takže ano, byla to chyba týmu Vitality, ale Karzi je ten, který za to musí cítit zodpovědnost, že se tam vůbec postavil. Jo. I kdyby si nepočítal s tím, že tam soupeř jde na 99%, tak by si měl mít to 1% a Ačko ready v takovéto pozici, což se úplně nestalo a Karzi nakonec zemřel. Štěstí pro tým Vitality. Stále jsou ve vedení 1000 goldů. Stále mají 2-0 to skoro na draky. Škoda ale, protože to vedení bylo přece jenom o něco větší. Asi největší smůla tady byla, že Karzi ještě flashnul. Když by prostě jenom se tradenul a umřel, tak to není tak hrozný. Teď když nemá ten flash, tak zase. Prostě je to nebezpečný to hrát do toho Nautila, který to ví, ten timer má, protože on byl ten, který tě vykotvil, takže to všechno perfektně viděl, připravil si. No a najednou hraješ do Vi, hraješ do Nautila, nemáš flash za marksmana. Jasně se 6 reel, máš Arcane Shift a poměrně velký range, ale neumožňuje ti to dávat ty Arcane Shifty dopředu. Nemůžeš hrát ty agresivní playe, protože furt se tam někde může objevit Q flash Vi s ultimátkou a ty v ten moment končíš uprostřed toho fightu. Jo, Vitality si musí dát na tyhle věci pozor. Začátek fantastický, tam to bylo bez jediné chybičky, ale teďka uteklo pár killů na druhou stranu a BDS díky tomu teda drží nějaký ten krok ve hře. Adam jenom chytá vlnu na spodku, teď se to asi tolik zajímavý hodit nebude, nebo potenciálně nemáme tolik objektivů. Maximálně foto na tom topu, kdyby dostal nějaký prostor, vidím, že by mohl mít šanci získat třeba tu tier 1, a tam už spěchá Nuke, takže ani to není takovou variantou. Že by teďka Hilly něco vyběhl a zkusil to tagnout pro Karziho. To je klasický Hilly movement. Hilly fakeuje, že jich je 5, ale je sám. to Hilly dělá velmi často a velmi rád. To je pravda. Ale tady měl 4 hráče víceméně, když jo, ale to sám sebe. Taky. Tam, jako kdyby se do něj otočili, jak teďka to může mít ještě poměrně těžký. Na druhou stranu je to Brom, který má dokončený loket, který má ten asi ty bodky, takže ani ten crowd control pro něj není tak moc děsivý. S tím, ale na sidelane stále Azir, který nemá teleport. Vitality musí používat mozek. V tenhle ten moment je to docela žádoucí. No a BDS ti použijí Heralda na mid lane. Ta věž by neměla padnout z jedničky, takže ještě pár basic attacků musí přijít a BDS nebudou schopni zničit tuhle věž, co Vitality hledají ten engage. Dokonce flash s tím taknutím jdou do Nuke a ten háže kartu, snaží se sidestepnout zpátky dopředu, Douglas damage, nakonec deduší a ten flashuje pryč, dává kvéčko, chaseován fotonem by nakonec měl padnout. Nuke přežije, alespoň tak pro BDS. Nic to ale nemění na tom, že je 21. minuta a to znamená co? To znamená Baron naživu. Baron je naživu a to se nedá říct o junglerovi týmu BDS. Navíc Nuke musí použít teleport a musí spěchat a musí to být asi nejspíš Adam, který najde nějaký insane angle s ultimátkou, ale tohle prostě nestíháš. Není zpomalený, hledá v tom pitu alespoň Douglas, Karzi tam je taky, čeká na ten Arcane Shift, nakonec BDS utíkají pryč, nechtějí do té fightu, když jsou přečíslení. Stun ale dostane Adam jako první, ten už ví, že padne dobrý sidestep, potáž se, tam je Varda, další gold card. Labrov půjde k zemi taky, zatímco Exhaust doprovází damage od Karziho, který skáče a hledá ty piky a společně s Fotonem najdou jednu zlatonku za druhou. A to je huge, to je masivní, to je hromada killů, to je Baron na Shore, to je 5000 gold lead, co Vitality právě mají a BDS tady šli kontestit, věděli, že to musí zastavit, ale na druhou stranu neměli žádnou možnost. A neměli moc jak.
šli pozdě a ještě neměli jak. Jinak já si předem omlouvám, pokud teď budu hlasitější než předtím nebo něco, oni to pak kluci fixnou, ale já jsem tady upravil trochu mikrofon. My když tak dejte vědět do chatu, já si ho zase fixnu zpátky, jo. Top lane vyšel, padá Vitality, teda získávají už tenhle ten moment úspěšný powerplay, protože navázali vyhraným fightem, získávají první věže. Teď potřebujeme vidět ten klasický setup, který by měl být 4-1 s Fotonem na side lane, který neustále pressuruje a pushuje tier 2, ať už top lane nebo bot lane, cokoliv si vybere top side lepší, protože bude tam drak. No a velmi chytře se teďka snaží vlastně i Shio a Labrov koukat, jestli náhodou tam nepůjde to TF. Kdyby ho zkusili odchytit, nakonec se rozhodli Vitality zůstat k rupnutí. Jo, Elisang znovu agresivně se svým bromem a Vitality můžou započít svůj Baron powerplay, nebo minimálně to pushování s ním. Hodně rozhodně, ale Vitality hráli ten fight, věděli, že BDS se vytáhli. Věděli, že BDS nemají potom jak ubránit tu situaci a hledali ten kill. Až našli junglera, to všechno vyústilo v Barona na Shora. Nuke, ten se snaží získávat alespoň něco na topu, ale než se dostane k tier 2, tak to úplně hodně času a Vitality už budou mít 2 věže, takže pouze zapušování a midlaner BDS musí mířit zpátky do báze. A Vitality mezi tím už klepou na té midlane. Ťuk, ťuk. Jeden kanon, vždycky ťuk. Je tak, no. Dokonce VTO si rozestavil armguard, ale jsou na tom tak dobře, že druhou largerodku použije raději na klobouk. Jo. Než aby dokončil celou tu zonu, která se teďka teda z armguardu a largerodky staví. Nicméně otázka je, jestli vůbec midlaner Vitality bude potřebovat další nákup, protože teď to vypadá, že Vitality získají jeden inhibitor a se to BDS moc nelíbí. Což o to, že se jim to nelíbí, je jasný, ale oni spíš budou hledat engage a ten nachází. Adam akorát nemá megu, snaží se zabránit alespoň healy tomu, že zabijou Fotona. Je tam Shio, ten je bez many, trochu zoufalý engage bude hnedka strestanej. Jungler BDS padne, zatímco ostatní se snaží bojovat dál. Tradenou to za Hillyho, tohle je, pokud se nepletu, možná Hillyho první smrt zatím, jo? A to je 25. minuta, takže za mě úplně v pohodě. Přesně tak, měla by být, je to tak, 2-1-7 Hilly a jeden za jednoho, ale hlavně BDS našli ten odchyt ve chvíli, kdy už byli bez inhibitoru na midu, takže to bylo úplně o ničem v tuhle chvíli. Ta obrana stejně selhala, drak stejně půjde na druhou stranu a ty peníze, které máš takhle z jednou killu, ty jsou neexistující vzhledem k tomu, že tvůj soupeř získal kill nazpátek. Ještě jednou celá situace, trochu zoufalý engage, jak jsem říkal předtím, ze zbytku many z dobré pozice, ale Adam neměl megu, ta tady trochu chyběla. Potom si prostě jenom odportí, protože nejsou další stuny a tím pádem tam zůstane Hilly, který podtankuje většinu damage ostatních hráčů a hlavně ten execute damage od Syndry už nemá jak dočnout. Jenže tam nebyl Vito, nebyl tam Karze ze začátku toho fightu a kdyby tam došli dřív, což samozřejmě neměli úplně příležitost, tak by BDS nikdy tu hru, nebo spíš tu situaci hrát nemohli jeden za jednou, v tomhle ohledu je víc než v pohodě pro tým Vitality. Tady máme hry na zítřek, protože nás čekají Giant X, čeká nás Jackie znovu, myslím si, že Giant X jsou teďka tým, který je zatraceně zajímavý. Jo. Minimálně konečně výrazně víc než minulej split, kdy tam si to trošku odbyli ty playoffs, ale teď se hodně těším. Ale vy, co jste s náma sledovali BO3 v sobotu, tak moc dobře víte, že to byla jedna z nejzábavnějších sérií nebo vůbec her, nejzábavnější hry, které jsme v LEC možná mohli vidět ano, částečně kvůli tomu, že jsme tam měli 2 český hráče, kteří se hodně challengeovali v 1v1 a tak, ale hlavně kvůli tomu, že Jackies se úplně osmělil a celý tým GX působí najednou energicky a to, že prohráli proti Fnatic, jim nemůžeme zazdívat, protože Fnatic jsou sakra dobří, konec konců je to vítěz a toho vlastně jarního splitu. Nicméně teď šance proti Mad Lions, kteří nevypadají až tak dobře, brutálně rostou. 100%. A hlavně, že GX i v té době, kdy nebyli úplně nejlepší, tak byli schopni Mad Lions porazit v těch best of jedničkách, takže teďka jim dávám ještě větší šance. Ale v téhle hře Vitality, zatímco my jsme povídali, konečně napušovali top lane, začínají otevírat další věž, ta půjde na půlku. BDS zatím jsou schopni bránit a split pushovat zároveň, to je fajn. Vitality v 5 hráčích prostě jenom jdou pro tu tier 3, jdou pro ten inhibitor a BDS teďka musí být zaprešrovaní do toho, aby stáli Adama, což se stane, jakmile Vitality začnou klepat o Nexusový věže. No jo, oni to prostě budou kontestit přes ten range a přes ty kořeny, který mají u Maoka. Jedna věž by měla padnout okamžitě, Hilly si musí dávat pozor na health bar. Tu nakonec dostane Douglas, ale toho damage do něj není dost. Nějaký tanky itemy tam jsou, nakonec Douglas flashuje, přesto ten execute damage bude stačit. Flash na tu kotvu, ale Labrov nenašel svůj cíl a VTO má stále hodinky. Ne, do toho dostane další stun, dokonce 2 hráči, Hilly se ho snaží pokrýt, VTO ještě nakonec odhazuje 2 hráče pryč.
a Vitality přemýšlí, jestli to fightit nebo ne, když jsou 4v5 v enemy bázi. BDS nemají moc životu, ale oni se doresetujou a začíná to být těžký dopředu, když je tam Syndra a je tam Zaya. Je to cítit. Tenhle moment, to bylo hodně agresivní od Vitality, že vůbec šli pro tu tier 1, že tam komitnuli ultimátky pro to, aby vzali jednu strukturu, protože potom úplně neměli možnosti, jak hrát ten fight. Tady je ale past, nedostatek hráčů, anebo spíš dostatek na straně druhé. BDS společně jsou schopni zahnat trojici hráčů Vitality ze své vlastní jungle. A je to potřeba, protože Baron je zpátky na mapě a ty potřebuješ být v blízkosti tohle objektivu, abys aspoň mohl čekovat. BDS dokončil jak klobouk, tak Zoniu, takže nakonec stíhá mít oboje. Je pravda, že on použil ten armguard v posledním fightu, takže pak by mu ta Zonia chyběla. Vzhledem k tomu, že ale musel flashnout, defenzivně flashnout, tak se obávám, že najednou ten angle na to, že uvidíme nějaký gigaplay od level 18 Azira s 3 itemama není až tak velký, protože najednou pohyb Azira bude víc čitelný, navíc, jak jsem říkal předtím, do všech těch stunů, kterých BDS mají milion, je to poměrně těžký, tam najít ten Shurima Shuffle, jsou tam stuny od Syndry, snary od Zai, Nautilus snad nemusím komentovat, do Gnara s Vi, 5 championů s heavy crowd controlem. Kdyby si Ice měl dávat pozor, ten Featherstorm přichází brzo, je to úzký koridor, do toho úplně ale nechceš jít do těch pírek. Nakonec je Ice stahuje poměrně pozdě, jde do flashy, zatímco z boku přichází Nuke, ten se snaží sebrat kill, ale Douglas tohle to ještě vydrží. A byl to Hilly na flanku, který našel Ice, rovnou po něm šel ultimátkou a potom hodně damage donutilo Ice spálit úplně všechno. Vitality mají mnohem lepší situaci na mapě a pušuje se to lane, začne se pušovat i ten mid a na to BDS prostě nemají odpovědi a nemůžou kontestit Barona na Shora. Hilly, ten je na misi. Měl by Fotona potenciálně. To je pravda, ale... on to asi zkoušel, ale... A nevím úplně, jaká vize zatím teda byla. Že jako i kdyby tam naportili vervou, tak čem přesně budou bojovat 2v5, když mají Barona a potřebují co nejrychlejší reset. Teď Hilly musí dobíhat zbytek týmu, ale OK, on to stihne. Přeci jenom je to setup spíš na tu solo, protože proč riskovat, když teďka můžeš vzít Barona, vzal z Barona a můžeš vzít Draka, který bude úplně zdarma, pravděpodobně bez kontestu. Soupeř má navíc otevřenou bázi na midu a na topu. Na midlane to propušuješ potom eventuálně bez vlny. Když tam není věž, tak je to neštve. Potřebuješ fixnutou botside, tu máš nastavenou docela hezky. Hilly už tam může jít buffovat miniony. A víceméně sebereš toho Draka, tu solo máš, abys měl jistotku, konec konců, co si budem. Ta solo je velmi dobrá pro Vitality. Movement speed pro championy, jako je TF, když portí, nebo Douglas, když vypustí kořeny, to je všechno strašně super. Takže sebereš soulu, jdeš na bot, chytneš waveu, Vito teďka splituje, to se mi moc nelíbí. Myslím si, že by měl být Photon na tom midu. Jo, je to víc Photon, který hraje ty fighty než split pushing, ale zatím to Vitality vychází, tak proč ne? Hillsang hledá nějaký to kvído a Vitality nachází solidní damage, hlavně na Labravovi, ten by se měl stáhnout a to dá prostor Vitality, aby začalo pušovat pořádně. Je pravda, že Vito si tam postaví věž nám spadla. A řeknu, kdo vám ji postaví, Vito vám ji postaví na midlane. A tím pádem on tam může být relativně v bezpečí s tou Zoniou, s tou ultimátkou. Teď zarotuje za svým týmem, úplná pohodička, třetí inhibitor padá, co s tím BDS můžou dělat. A pořád tvrdý engage jedně, let's go! Právě Vitality mají kořeny od Douglase, můžou je použít na engage, můžou mezi tím vzít věž a ona stojí poslední. Tak tady si Labrov moc nezahrál, ten nepoužívá vůbec žádný spell a hnedka padá Adam, hledá nějaký flash, přichází Zonia, to je Hilly, který to otočí ultimátkou defenzivně. To zahraje Vito, zatímco Hilly přeskakuje na Photona, jenom ho doprovodí až do enemy báze. Přeci jenom Nuke dostane stun, jediný přeživší bude Shio. Hilly se nespokojí s tím, že by měl mít jenom jednu smrt na konci hry, jak to ještě se běhne do fontány. Ale Vitality velmi komfortní první hra, má velkou radost, protože dneska nás čekají skvělý duely a v obou duelech vím, že máme tentokrát jednoduchýho, jak to říct, ne favorita, ale jednoduše si vybíráme, komu budeme fandit. Zatímco minule jsme sledovali třeba GX a Fnatic a je to takový hořký, protože když budeš řvát jo Mára, tak víš, že se Jackiemu nebude dařit. Tady je to jednoduchý, dneska hraje Matyáš a potom až teprve Mára do G2 by the way, takže jsem rád, že hnedka první duel otevíráme dobrým statementem od Matyáše. Skvělá hra a Ezreal vypadá, že je zpátky. Jo, 100% a nejenom od Matyáše, ale od celých Vitality, protože ten konec byl vlastně hrozně clean, oni jenom šli, získali killy, získali struktury, získali čas a
BDS nemohli vůbec nic. Tam se jenom mohli dívat, jak se jim ztrácí struktury, anebo zkusit stát v těch kořenech a bránit, ale pak to dopadlo, jak to dopadlo s Labrovem, a to je stejně konec struktur a stejně konec hry, takže nádherných 30 minut od Vitality. Nádherných 30 minut, to jsi řekl parádnicky. Vitality teda berou vedení v sérii, 26 800 damage přišlo od Karziáše v tenhle zápas. Na druhé straně ale Syndra, která se nám taky čím dál tím víc vrací a možná právě v moment, kdy je opět povolený Azir, tak se třeba Syndra začne ukazovat jako ten další pick, pro který jdeš, když zrovna není k dispozici Oriana nebo teoreticky Ahrič Italia. Je to evidentně silný pick a ten execute damage stále překvapuje i profesionální hráče, jak jsme mohli několikrát vidět, zejména u Douglase. My si teď ale dáme pauzu, čeká nás zápas číslo 2. Připomínám, že hrajeme BO3 formát, nikoli BO1 ani BO5. Je to v rámci těch změn, který LEC za poslední měsíce a roky dostalo. Je to takový rychlo playoff z vrchní strany pavouka, potom zase spodní strany pavouka a potom se eventuálně dostaneme i zpátky k BO5. Je tak? Je to tak. 4 zápasy jsou potom best of 5 tuším, takže pořád jich je poměrně dost. Tuž si skočte pro něco dobrýho a podíváme se, jestli Karzi dokáže dneska zandat čistou 2-0 a potom derby G2 versus Fnatic. Díky moc, že koukáte.